všechny moudré hlavy praví. Smích je pravý základ zdraví, smějí se radci chechtaví, jinak je život nebaví. Kdo se umí stále smát, je na světě rád. To se stalo jednou tak chleba neděli po obědě. Zbaštil jsem poslední šaroubeček a moc jsem si pochutnal. A jak si tak povídáme s tetou Boženkou, ozve se zvonek. Přišli k nám na návštěvu dva kominíci, ale nebyli to pravý kominíci, byl to starejda Míla a mechanik Karel. Byli na barikádě sbírat pro mě staré železo a trošku se umazali. A když se chtěli umýt, tak najednou teta Boženka zjistila, že jí došlo mejdlo. Všichni začali říkat, co teď, co si počnem, a vůbec se nevěděli, co mají dělat. Já ale náhodou vždycky všechno zachráním. Napadne mě nápad, a pak jde všecko jako na dárátku. Mejdlo jim jednoduše uvářím. Protože jsem věděl, že se mejdlo vaří z kostí, vypůjčil jsem si od souseda psa Ferdu a šli jsme spolu na kosti, protože pes má lepší čuch než já. A když Ferda přinesl kostičku, to jsme se radovali. Ale poznal jsem, že i cvičený pes se někdy splete. Ten pán s tou krásnou sekirou to, myslím, říkal. On pes Ferda je vůbec někdy popleta. Kladl jsem mu na srdce, aby přinesl každou kost, co uvidí, a představte si, že mi přinesl na obrázku i harad kost. No to je vidět, že to psům moc nemyslí. Tak jdem. Ale největší lov se Ferdovi podařil v takovém starém domě. Toho všeho už bude náhodou mejdla až. A potom Karela s Mílou Pamečku umeju, že budou koukat. To bude mejdlíčko. Ještě trochu klíhu, aby to drželo pohromadě. Trošku Boženčiny voňavky, aby to mělo příjemnou vůni. No a ještě. A už to bublá. Jo, pane, když lítají bublinky, tak to je vždycky dobré mejdlo. Já jsem náhodou dobře viděl, jak Karelovi chutná. Jenže toho mejdla bylo najednou nějak moc. Jedeš zpátky ty jedno mejdlo? No a nejde. Když odejde mejdlo z hrnce, tak to už se nikdy nevrátí. Já jsem ho honem běžel zastavit, ale mejdlo bylo rychlejší.
už jsme to prohrávali s mejdlem 10-0, když na pravém křídle vyrazila Boženka, přihrává Karelovi ten na mílu a je zle. Museli jsme ze všech sil a ze všech plic volat pomoc, pomoc. A měli jsme štěstí, že je soused Bundiárek horolezec, právě se vrátil ze šárky a tak měl sebou lanu. Jenomže když se zachraňuje mechanik Karel, tak to musí být nejen pořádné lano, ale i pořádná skoba. No ale nakonec to dobře dopadlo a moc jsme sousedovi Bundiárkovi děkovali.